Většina e-shopů dnes doporučuje produkty, ale ne všechny efektivně. Dám vám jeden příklad z praxe. Všichni zákazníci online knihkupectví vidí pořád ty samé bestsellery, i když v nabídce je třeba přes 100 000 knih. Změřili jsme, že takový nástroj na rekomendační poše za měsíc ukázal z celého katalogu jen asi 350 unikátních produktů všem zákazníkům. Bez ohledu na chování, zájem nebo kontext. Perselio Recommendations na to jde ale jinak. Nedoporučuje nejprodávanější pro všechny, ale relevantní produkty pro každého zvlášť. Pracuje s celým katalogem a s tím, jak se zákazníci skutečně chovají, co si prohlížejí, porovnávají nebo naopak ignorují. Díky tomu se dramaticky zvyšuje variabilita doporučení. Zákazníci nevidí pořád to samé, ale produkty, které jim dávají smysl právě teď, v danou chvíli a kontextu situace. Zákazník se totiž často rozhoduje impulzivně na základě toho, co ho zrovna praští do očí. V praxi mít takový systém znamená vyšší engagement, vyšší konverze na rekomendačních plochách a růst tržeb bez nutného navyšování návštěvnosti. Mimochodem, Perselio po nasazení na stejné ploše za stejnou dobu ukázalo unikátních produktů přes 16 000. Protože personalizace není o tom něco doporučit, ale doporučit správně, ve správný čas a správnému člověku.